Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak na iPhoneu v prohlížeči Google Chrome používat nástroje pro vývojáře, které umožňují funkci Inspect Element neboli prozkoumat prvek. Takže jako první věc na našem iPhoneu spustíme prohlížeč Google Chrome a poté, co máme prohlížeč Google Chrome spuštěný, musíme si nyní vytvořit záložku na jakoukoliv stránku. Takže například půjdeme na Facebook a na stránce Facebooku v pravém dolním rohu klikneme na ikonku tří teček, zobrazí se nám pod menu a zde klikneme na položku Přidat do záložek. Tímto daná stránka byla přidána do našich záložek, takže opět klikneme na ikonku tří teček, zobrazí se nám pod menu a zde klikneme na položku Záložky, následně se nám zobrazí záložky, takže zde rozklikneme složku Mobilní záložky a zde už můžeme vidět naši záložku pro Facebook. Tuto záložku nyní musíme upravit, takže na tuto záložku klikneme a podržíme prstem, zobrazí se nám pod menu a zde vybereme možnost Upravit. Jelikož na iPhoneu možnosti pro vývojáře nemůžeme v základním nastavení používat, tak si proto musíme vytvořit tuto záložku, takže nyní změníme název této záložky například na Inspect Element a dále také adresu URL smažeme a do této položky vložíme kód, který naleznete v popisku videa. Poté, co jsme daný kód vložili, klikneme na možnost Hotovo, následně záložky v levém horním rohu zavřeme a nyní přejdeme na danou stránku, na které bychom nástroje pro vývojáře chtěli používat. Poté, co jsme přesměrováni na danou stránku, tak do políčka pro vyhledávání napíšeme název naší záložky, v mém případě tedy Inspect Element. Ve výsledcích vyhledávání je nám vyhledána naše záložka, takže na tuto záložku klikneme a následně už v pravém dolním rohu můžeme vidět ikonku nástrojů pro vývojáře, takže na tuto ikonku klikneme. Tímto se nám nástroje otevřou a my je můžeme bez problémů používat. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.